Tak já vás tady všechny vítám. Vítám vás na dnešním webináři, který je pod hlavičkou České asociace pro umělou inteligenci. A během něj se budeme věnovat tématu leadershipu v éře umělé inteligence. Zdánlivě dvěma tématům, které spolu vlastně vůbec nesouvisí nebo nejdou dohromady. Já vás poprosím, kdo jste tady, super. Jsem ráda, že tam máme první hlas tady ve slajdu. Já prosím, abyste když tak naskenovali QR kód a zaznačte schválně, jaká je vlastně vaše pracovní role, abych věděla, kdo všechno se webináře dneska tady účastní. Protože to mi zase pomůže, když tak mluvit o těch tématech, které jsou pro vás třeba víc relevantní. A dáme si možná ještě jednu nebo dvě minutky. Máme teď 53 účastníků přihlášených. Jo, pořád to tady narůstá. Tak jim ještě chvilku dáme. Jinak, kdo byste byl něco jiného, tak můžete přesně klidně vyzkoušet rovnou chat, který najdete tady v Demiu. Doufám, že vy stejně jako já ho máte taky v pravém horním rohu a koukám, že jste mě předběhli, že tady je spousta nových zpráv ještě daleko dřív, než já jsem to vůbec stihla říct, tak to je skvělý. To mi přijde úplně úžasný. Tak se chat vůbec nebojte používat. Já ho tady mám otevřený. Petrovi se nezobrazuje QR kód, OK. Tady na Petře, jestli vidíte na sdílenou obrazovku, tak v levém horním rohu. Pokud nevidíte na sdílenou obrazovku, tak asi nejlepší řešení tady u těch situací je odpojit se a znova se zkusit připojit. Jo, protože u mě to vypadá, že sdílím, zbytek tady vyplňuje, tak to spíš vypadá na nějakou chybičku na vaší straně, ale budu se případně moc těšit. Super, tak jo, vypadá to, že většina z vás vede jeden tým, máme tady nějakých, jestli dobře počítám, 60% lidí, který vedou aspoň jeden tým, 27% jiných, koukám tady, zástupce lídra týmu, jasně, projektoví manažeři, super. Tak jo, máme 15.02, všechny taky zdravím, dobrý den Václave. Máme 15.02, tak já pomalu přejdu k dalšímu slajdu, abychom se vůbec ponořili dneska taky do toho tématu, protože ta oblast leadershipu je neskutečně veliká a my máme před sebou nějakých 60 minut nebo hodinku, během který bychom měli stihnout se na všechny ty aspekty nebo na ty vybrané aspekty, možná spíš, abych nekecala, nebo abych neslibovala něco, co nemůžu dodržet, tak bychom měli stihnout se na ně podívat a podívat se, jak to s tím leadershipem vlastně možná je a bude v době, kdy umělá inteligence třeba začne přebírat celou řadu našich úkolů. Tak, co je tím cílem toho našeho dnešního setkání? Já bych vám v rámci toho našeho dnešního setkání ráda předala hlavně inspiraci a možná i trochu nový pohled na leadership, nějaký pohled na potřebné dovednosti, který my budeme potřebovat jednak u lidí v našich týmech, aby je měli v době digitální transformace a hlavně teda po ní. A zároveň potřebné dovednosti pro tým lídry, pro manažery, pro všechny, co nějakým způsobem s týmy a se zaměstnanci pracují. Zároveň slibuju, že vám ukážu některé nástroje, které vám s tím vedením týmu můžou pomoct. Protože ta lidskost a umělá inteligence se podle mě totiž nevylučují. Jo, oni naopak ve vedení těch týmů v současné i budoucí době musí fungovat oboje a musí to fungovat v souladu. A proto i dneska, během té hodinky, kterou máme před sebou, tak tyhle dvě témata propojíme. Co nás teda dneska čeká? My se podíváme na následující čtyři témata. Dozvíte se, jakým třem velkým nástrahám čelíme nejenom jako lídři v dnešní době, ale i jakým čelí vlastně naši zaměstnanci, jakým čelíme nezávisle na tom, jakou roli zastáváme. Tady na těch třech velkých nástrahách, na těch třech velkých výzvách my si vysvětlíme, co jak zaměstnanci, tak lídři potom kvůli digitálním technologiím a umělé inteligenci zažívají
A v čem je to jiný oproti těm dřívějším dobám, když tady ten rozmach digitálních technologií už vůbec neumělá inteligence, než tady s námi byli, nebo než tady byli v tak širokém měřítku a v tak širokém využívání, jako to známe dneska a jako nás to teprve čeká. Z těch nástrah odvodíme, jaký kompetence teda naši zaměstnanci potřebují. Během digitální transformace, v té se totiž velká část firm teď nachází, přestože se to občas nezdá, a zároveň i po digitální transformaci. Jo? Co za ty konkrétní dovednosti jsou teda potřeba, aby naši zaměstnanci uspěli, nezávisle na tom, v jaký jsou firmě, nebo nezávisle na tom, jakou pozici zastávají. A když budeme vědět, jaký kompetence potřebují všichni pracovníci, tak se podíváme na to, co s tím my jako lídři můžeme dělat. Mimo to přidáme pár kompetencí, které jsou teda potřebné i pro lídry týmu, anebo pro lídry firem. No a nebyl by to webinář České asociace umělé inteligence, kde by v něm nebyly ukázány žádné nástroje, které podporují vedení týmu pomocí umělé inteligence. Jo, a proto si dneska zase na základě těch témat, která budeme probírat, tak si některé z nich ukážeme a na konci já vám dám zase celý seznam i těch, které by vám třeba v budoucnu mohly pomoct. Tady vidím otázku od Terezy, jestli bude k dispozici prezentace. Ano, prezentace bude k dispozici. Po webináři dostanete vlastně všechny materiály, o kterých mluvíme. A Vašku, ano, bude k dispozici i recording. Jo? Takže nahráváme, bude k dispozici určitě i záznam. Tak. A protože někteří z vás mě znají, někdo z vás mě ještě nezná, tak já se na začátek představím. Já se jmenuji Bára Malinovská, ve firmách pomáhám s přechodem na fungování s digitálními nástroji. To znamená, že manažery a lídry rozvíjím v manažerských dovednostech nebo v leadershipu, v zaměstnancích se snažím probouzet růstové nastavení mysli a firmám pomáhám zavádět digitální technologie do těch jejich procesů. Já sama jsem 8 let působila na manažerských pozicích, zejména teda v mezinárodních firmách, no a posledních 7 let se věnuji právě tomu zavádění digitálních nástrojů. A během té své praxe se setkávám právě s řadou nástrah, se kterými se nejenom manažeři potýkají. S nástupem digitálních technologií se nám otevřel úplně jiný svět a úplně jiná dynamika, než na kterou jsme byli původně zvyklí. A mě by zajímalo v tuhle chvíli, co si o těch nástrahách vlastně myslíte vy. A protože vám to slajdo předtím tak skvěle šlo a už jste to dobře nacvičili, tak já vás poprosím, abyste ho ještě jednou otevřeli a zkusili mi schválně napsat, s jakými nástrahami musíme v dnešní době v souvislosti s digitálními technologiemi podle vás nejvíc bojovat. Já vám poradím, že určitě není ani jedna správná nebo špatná odpověď. Tak schválně, co myslíte? Jaké jsou ty nejčastější nástrahy, se kterými bezpečnost, rezistence, určitě, odpor, obava, jasně, jo, etika, skvělý, taky se o ní dneska budeme bavit. Jo, strach z nich, možná se dneska podíváme i na to, proč je ten strach vlastně trošku oprávněný. Jo, ztráta zaměstnání, nepřehledný množství, jasně to je takový kvanta, že jo, těch aplikací, které jsou k dispozici. Starší zaměstnanci, kteří jsou zajetí ve svých kolejích, jo, největší nám tady vypadají odmítání, strach, ta bezpečnost dat, sledování, data public, rigidita určitě, odosobnění, super, moc díky za to. Jo. Fixní myšlení, paráda, zpátečnictví, dobrý sluha, ale zlej pán, jo, taky se o tom dneska budeme bavit. Jo, super, moc vám děkuju. Koukám, že tady pořád, ty jo, to se těším, až tady z toho uděláme možná nějaký screenshot. Moc děkuju za všechny ty tipy a za všechny vaše názory, který tady dáváte. Já určitě se všema z nich, není nástraha, nevím, to bych možná byla trochu opatrná, jo, ale s naprosto většinou z nich určitě souhlasím. A já bych vám ráda dneska poskytla možná trošku širší pohled na to, co digitální technologie, co umělá inteligence a vůbec ten její rozmach, tak co znamenají. Protože digitální technologie a umělá inteligence jsou pro nás bezesporu skvělá příležitost.
My jsme díky nim rychlejší, my nemusíme dělat tu otrockou práci, máme přístup k čemukoli, k jakýmkoliv zdrojům, k jakýmkoliv informacím, které si nám zameneme, tak to máme všechno k dispozici. Ale každá z těch výhod sebou nese i celou řadu nástrah. Jo, pojďme se teda na ty jednotlivé nástrahy podívat. Pojďme je projít. Já mám tuhle tu část koncipovanou tak, že se vždycky díváme na pozitivní aspekt těch digitálních technologií nebo umělé inteligence a k tomu si potom dovodíme tu nástrahu a řekneme si, jak ji vlastně řešit. Jo, jaký kompetence potřebujeme u zaměstnanců, aby teda těm nástrahám mohli nějakým způsobem čelit, jak jim v tom můžeme pomoct my jako lídři, nebo vy jako lídři, a zároveň jaký nástroje nám v tom můžou pomoci. Já vidím jako první velkou výhodu, která je spojená zároveň s tou nástrahou, množství informací a dat, které máme k dispozici. My máme díky digitálním technologiím přístup k tolika informacím a datům, jako jsme nikdy předtím neměli. A my můžeme, když si to vezmete dneska, měřit svůj spánek, my můžeme měřit, kolik jsme udělali kroků, my můžeme měřit minuty, kolik jsme jich strávili v různých aplikacích. A to jsme jenom v té osobní části, nebo v tom soukromém životě. Když se podíváme na to pracovní prostředí, tak tam se dají měřit a trackovat, jo? Minuty, které strávíme čtením e-mailů, čas strávený na schůzkách, minuty strávený při různých pracovních postupech v aplikacích, nebo tu dobu, kterou potřebuji pro odpověď, nebo kterou potřebuji pro vyřešení požadavku, který mi zákazník poslal. A my těch dat máme teda celou řadu. Některé firmy je možná ještě nezbírají úplně cíleně, ale to neznamená, že to dneska není možné. Těch dat jsou prostě kvanta. Kromě toho měření máme díky internetu přístup k celé řadě informací. Na otázku, co je leadership, mi Google našel skoro 3 miliardy výsledků, jak vidíte i tady na tom screenshotu. Jo. Získat informace je pro nás dneska extrémně snadný a je to pro nás extrémně levný. K jakýmkoliv tématu my můžeme mít tolik zdrojů, kolik jenom chceme. A s využitím AI je získávání těch informací právě ještě snazší. No a s nástupem generativní umělé inteligence se stejně snadný a levný jako to získávání informací stalo i generování textů, obrázků, videí. Ten jejich počet tak prudce roste a dál pravděpodobně růst bude. Jo, my generujeme zase příspěvky na sítě, blogové články, zprávy, odpovědi. A jako mi Google našel 3 miliardy odkazů za méně než jednu sekundu, tak i ty další informace a texty můžeme s umělou inteligencí generovat daleko rychleji než bez ní. Michal je stále na začátku, já jsem u nástrahy číslo 1, koukám, tady to pro mě vypadá v pohodě, nevím, jak u zbytku, kdyby mi když tak někdo mohl potvrdit, že vidí zbytek nástrahu číslo 1, tak to bude super, jo, úterky všechno OK, díky Aničko. Jo, tak Michale, taky když tak, nejlepší řešení na to, když mi něco nefunguje, je odpojit se a zase připojit. Jo, když tak bude záznam pro ty minuty, o který byste přišli. Tak, skončili jsme u toho generování těch textů a obrázků. Jo? Takže i to generování je dneska daleko snazší, daleko levnější, daleko rychlejší a můžeme to s umělou inteligencí všechno generovat daleko rychleji, než bez ní. A to je na jednu stranu skvělý, protože my máme hroznou spoustu dat, říká se, že co měříme, takže můžeme taky řídit, takže my máme ty data, na základě kterých můžeme rozhodovat. My máme daleko snazší přístup k tomu si ověřit, jestli je ta informace pravdivá nebo ne, protože ty zdroje k dispozici máme. My se můžeme dostat i k vědeckým studiím dneska. Jo, to, kde bychom dřív museli psát do knihovny na druhém konci republiky nebo na druhém konci světa, tak dneska nemusíme, stačí kliknout v počítači. Jo, takže to je všecko skvělý, ale zároveň my máme spoustu dat, ale nevíme, která použít a jak. Když si vezmete, tak pomalu v každé firmě máme spoustu excelovských tabulek s velkou řadou různých sloupečků, s velkou řadou různých řádků, anebo systémy se spoustou políček, jo, ale spoustu z těch dat my ani nevíme, k čemu tam vlastně jsou, proč bychom je měli používat a taky nepoužíváme. My o nich víme, ale nepracujeme s nimi, my je strategicky nevyhodnocujeme, my nepodnikáme na jejich základě žádný kroky. A
co hůř, mezi těmi daty nevidíme ty souvislosti. My si ty data ještě úplně neumíme propojovat. Analyzovat to ještě možná umíme, ale propojit si to mezi sebou a hledat tu spojitost, tak to už je pro nás daleko těžší. A navíc, když si vezmete, že máme k dispozici obrovské množství informací, tak náš mozek tohle vůbec není schopný zpracovat, i kdyby chtěl, a můžeme se v tom trénovat sebe víc, ale když mám 3 miliardy výsledků jenom na slovo, na dotaz, co to je leadership, tak ty 3 miliardy zdrojů já v životě nejsem schopná zpracovat. My jsme jako lidi averzní vůči riziku, jo, proto fungují všechny pojištění. To znamená v tomhle případě, že náš mozek se při tom vyhodnocování snaží zohlednit všechny informace, všechny data, aby mu náhodou něco neuniklo, aby se náhodou nerozhodnou špatně. Ale my ta data a informace nikdy mít nebudeme. Nebo možná budeme, ale nikdy nebudeme schopni je vyhodnotit. A proto se dostáváme, my stejně jako naši zaměstnanci, do rozhodovací paralýzy a učinit nějaké rozhodnutí se pro nás stává hrozně těžký. Jo, tu zodpovědnost za to rozhodování nebo za to rozhodnutí radši přenecháme někomu jinému. A proto svoláme další meeting, znovu si něco ověřujeme, hlasujeme, odkládáme to, jo, přestože to rozhodnutí třeba není nijak významný. V ekonomii platí, že čím levnější je nějaká komodita, tak tím vyšší je po ní poptávka. Tím víc lidí využívá. Vzpomeňte si na nástup třeba videokonferenčních softwarů, jako je Zoom, jako jsou Teamsy a podobný. Když byly méně dostupný, protože byly buď pro uživatele nebo firmy moc drahý, nebo na to vůbec síť, nebo ty VPNky nebyly stavěný, aby tolik lidí bylo najednou na jednom kolu, tak je tolik lidí nepoužívalo. Tím pádem jsme se víc potkávali třeba v té kanceláři, nebo jsme našli nějakou jinou cestu, jak ten problém vyřešit. Jo? Nepotkávali jsme se tak často. Ale čím dostupnější a levnější se tyhle nástroje staly, tak tím víc videohovorů se vůbec plánuje. Jo, dneska je normální, že máme v korporátech na jednu hodinu klidně naplánovaný 3 konferenční hovory na jednou. Jo, a stejně tak, jako u nás ten počet těch konferenčních hovorů roste, tak roste počet účastníků, který se jich účastní. Tu generativní umělou inteligenci dneska používá zatím malý procento uživatelů, ale my se bavíme o tom, že jsme zahlcený. A vemte si, že my jsme zahlcený i bez umělé inteligence. A teď si představte, co nás čeká, když najednou se vůbec generativní umělá inteligence stane něčím hrozně snadným a hrozně dostupným a bude to absolutně běžný, že ji všichni používáme. Jo, tu menší zahlcenost to asi nepřinese. Kromě toho, že jsme extrémně zahlcení, tak se necháme neustále něčím vyrušovat. Nám chodí neustále nějaké notifikace, nový e-maily, další informace. Ty nám doplňují celý ten systém v té naší hlavě. My je přidáváme k tomu, co už víme, a náš mozek se to snaží neustále zpracovat. Jo, když ho teda zrovna nerozptyluje třeba 15 otevřených záložek v tom internetovém prohlížeči. A proto my jsme tak extrémně zahlcení a to množství informací, které máme k dispozici, tak se stává i negativem. Ukážem si na dalším obrázku. Schválně typujte do chatu. Tuhle tu fotku vygenerovala umělá inteligence. To není žádný tajemství. A mě by zajímalo, jak to poznáte. Na základě čeho poznáte tady z té fotky počet prstů, super, skvělý, vlajka, paráda, 6 prstů, ano, nohy, jasně. Aha. Co ještě? Co ještě vás napadá? Zbraně, zásobníky nesedějí, jasný. No, nemá čepici, super, jasně, jako proč by jako jediná neměla čepici, že jo? Když je tam všude spousta sněhu. Jo, ano, super, Luky, díky, stopy ve sněhu, jo? Super, jak tam všichni klečejí, ale jak tam došli na ty svoje místa, jo? A vidíte, my máme těch znaků celou řadu, který jsme našli. Ale aby jsme tohle mohli rozeznat, tak jsme se museli zastavit. My jsme se museli zastavit, vypnout toho autopilota, který jede celý den, a zapnout takzvaný pomalý myšlení. Tím pomalým myšlením se zabývá Daniel Kahneman, nositel Nobelovy ceny. Jo. My se v záplavě informací budeme neustále ocitat, nebo v té záplavě informací se budeme neustále ocitat, a zároveň si neustále budeme potřebovat ověřovat ty informace okolo nás, jako třeba ty obrázky.
A je teda potřeba zapojit kritické myšlení. Analyzovat fakta, analyzovat důkazy, pozorovat. Na to ověřování, abych si něco mohl ověřit, to všichni víme, že s umělou inteligencí máme teda zapojit kritické myšlení. Jenomže tady na to já potřebuju čas a já na to potřebuju tu mozkovou kapacitu. A já potřebuju mít čas na to se zastavit a nad těmi věcmi přemýšlet. A to zastavení se, to se mi nepovede, když na mě budou neustále vyskakovat notifikace a ty nový e-maily, které mě vyrušují. No a my teda v zaměstnancích i sami u sebe potřebujeme podporovat kritické myšlení a zbavovat se těch činností, těch vyrušovačů, abychom si kapacitu na to vědomí zapínání, tohle pomalého myšlení, toho vypnutí toho autopilota vytvořili. Tak, a co s tím můžu teda dělat já jako lídr? Jo, za prvý, velice jednoduchý a neustále omílaný, vypněte notifikace. Odvykněme si, prosím, být neustále dostupní. Odvykněme si přeskakovat mezi těmi lištami, mezi panely, mezi záložkama v prohlížeči, mezi programama a věnujme ten čas fakt tomu, že se zastavíme a že si to budeme ověřovat, protože tohle za nás nikdo jiný pořádně neudělá. Jo? A věděli jsme i na tom obrázku, že jen tak z fleku to říct, tady na té fotce to možná ještě nebylo zas tak těžký, ale i ty nástroje se budou neustále zdokonalovat a s tím, kolik informací v tomhle tom světě začne přicházet a bude jich čím dál víc, tak to zastavení se a to ověřování bude o to podstatnější, o to důležitější. Selektujte ty informace. My si za chvilku ukážeme i nástroje, které nám s tou selekcí a s nějakou správou informací pomáhají. Dneska celou řadu funkcí nabízí i Microsofty 365 a jde jenom o to změnit zase svůj přístup a tu cestu nebo ten způsob, jakým pracuju. Ten nástroj na správu informací může znamenat třeba nástroj, který mi shrnuje e-mailový vlákna, který mi vytváří automaticky úkoly nebo mi je navrhuje, po případě pracuje s informacemi a daty, které jsou dostupné v organizaci a na základě toho, že si pozbírá data z toho, co je v organizaci vlastně uložený, tak mi vytváří nějaký prezentace nebo mi navrhuje, na jaký body bych třeba neměl zapomenout. Jo, shrnuje mi to všechno v jednom dokumentu, abych se nemusela prokousávat všema těma souborama. A já díky tomu, že tohle ten nástroj dělá, tak můžu tu mozkovou kapacitu právě věnovat tomu ověřování, tomu dolaďování, tomu upřesňování. Tak, data a informace v souborech dneska umí analyzovat i umělá inteligence. Za chviličku si ukážem, jak. Jo. A v neposlední řadě, a to uvidíte zase skrz ty jednotlivé nástrahy a ty kompetence, jděte svým lidem příkladem. Já jsem koukám, máme tady fakt celou řadu lídrů mezi sebou a jděte jim hlavně příkladem v té duševní hygieně, v tom odpočinku. Protože ta zahlcenost informacema se nám potom podepisuje právě třeba i na velký poptávce po psychologické pomoci. Jo? Psychologická péče je v České republice relativně nedostupná pro spoustu lidí. A právě jedním z těch důvodů, proč spousta lidí psychologickou péči dneska potřebuje, je i to, že ta hlava je prostě zahlcená. Tak, pojďme se podívat na ty nástroje, protože řadu z nich vy dneska máte k dispozici. Ta první, kterou bych vám ráda popsala, nicméně vás tady odkážu na super webinář, který proběhnul včera, měla ho DigiSkills a pokud vím, tak by záznam měl být snad zdarma k dispozici. Nevím, jestli tady kouká někdo z DigiSkills, když tak mě prosím doplňte nebo přidejte odkaz. A to je v Microsoftu 365 plánovaný Copilot. Microsoft 365 má jednak celou řadu nativních funkcí. Jo, když v Outlooku mi vyskakuje přesně ta předdefinovaná odpověď třeba, tak i to tam najdu. Microsoft Copilot je potom takový asistent. Super, jo, bylo to včera super úderný, píše Lucka. Jo, a záznam je, paráda. Jo, díky Luci. Tak, Microsoft Copilot je takový asistent, který propojuje ty 365, všechny ty nástroje, které tam jsou dostupné. A propojuje mi teda ty nástroje, no a pomáhá mi právě, ať už s tou analýzou dat, s vytvářením dokumentů, s doplňováním informací, pomalu jako s čímkoliv, co já si tam navymýšlím. Kromě toho,
Já vřele doporučuji aktivně využívat vůbec Microsoft Viva Insights. Ono to dneska možná bude trošku působit, že mě za to platí, ale není to tak. Ale Microsoft Viva Insights je za mě fakt skvělý nástroj, který je taky dostupný v 365. Buď ho najdete normálně v tom webovém rozhraní, jo, Microsoft Viva Insights nebo přehledy, kdo to má v češtině. Po případě ho najdete v Outlooku, tady takhle na pravý straně, anebo je přístupný i z Teamsu. A Microsoft Viva Insights umí třeba navrhovat úkoly na základě e-mailových vláken nebo konverzací v Microsoft Teams, takže na to nezapomenu, když mi to přišlo mailem. Mimo to mi poskytuje přehled třeba o tom, jak trávíme čas, co bych mohl dělat jinak. Jo, a díky tomu mi umožňuje se zase soustředit na ty důležité věci a třeba netrávit ten čas na těch meetingách, když to není úplně nutný. A na konci dne má možnost takzvaného virtuálního dojíždění, o funkci virtuálního dojíždění, to si taky ještě jednou dneska ukážem, kdy mi umožňuje se zastavit a právě reflektovat, co jsem ten den dělal a co mě čeká ten den následující, na co bych neměl zapomenout. A zase mi to pomáhá se prostě zastavit. Kromě toho, jak vidíte tady v Outlooku, tak já to můžu mít i v Outlooku na liště právě přístupný nebo dostupný, a vidět tam ty jednotlivé návrhy, ty jednotlivé úkoly, které z toho plynou, nebo ty jednotlivé, navrhované akce. Tak a v neposlední řadě pomůže ChatGPT. A na to já jsem tady připravila dva příklady. Ten první je ukázka nějaký sumarizace vlákna. Pravděpodobně všichni, obzvlášť na manažerských pozicích, znáte takový ty e-maily, které jsou dlouhé jak dálnice, a kde je spousta různých informací, lidi si tam píšou mezi sebou a vy k tomu potom přijdete a říkáte si OK, a teď to celé jako musím prokousat. Jedna varianta je, že by tohle to měl potom umět ten Copilot. Kdo z vás byste to chtěl mít dřív, tak to umí i ChatGPT. Já jsem tady si připravila půdu na ten dnešní webinář. To znamená, skopírovala jsem tady velikánský vlákno, nebo dlouhatánský vlákno, upravila jsem jména a příjmení, aby tam nikdo nebyl, když tak pozná. Tak, tady celý dlouhatánský vlákno a říkám si, hele, super. Tak jo, a to vlákno je teď ale dlouhý a co já si s ním vlastně jako počnu. Jo, a co umí ChatGPT je přesně, že mu napíšu, prosím, shrni mi, o co se ve vláknu jedná. A vypiš mi třeba případné úkoly, které z něj pro mě plynou. Tak, jo, mám placenou verzi ChatGPT. Jo. Tak, ve vláknu se diskutuje o organizaci, přípravě materiálu. Tady vidím shrnutí hlavních bodů, hlavních úkolů. Jo. Tak, tady jednotliví lidi, co mi vlastně říkají. Nebo co si tam mezi sebou vůbec komunikujou. ChatGPT vypadá teď, že je nějaká pomalá, no my se za chvilku dostaneme k netrpělivosti, tak to je možná docela dobrý oslý můstek. Jo? Ale mám tady nějaký shrnutí a já nemusím pročítat celý ten dlouhatánský kanál. Když jsme se bavili o té analýze různých dokumentů, tak i to dneska zvládá ChatGPT. Já mám placenou verzi, jo? Dá se na to 100% spolehnout, se ptá Vašek. No, dá se, já tady ohledně toho, jo, a Štěpáne, hned se k tomu dostaneme, jo. Co se týče Vaškovy otázky, jestli se na to dá 100% spolehnout. Já bych tady možná trošku upravila ambice, jo. My lidi nejsme 100% a tím pádem já bych byla ráda, kdyby jsme ani o té umělé inteligence možná jako nechtěli, aby to bylo 100%. My potřebujeme, aby umělá inteligence byla jenom o kousek lepší než my, jo, než je to naše uvažování a to naše přemýšlení. Pak to je ta výhra, ne 100%. Jo, takže 100% spolehnout se na to pravděpodobně nedá, protože pořád, jak píše zase Míša tady, tak je to LLM, jo, je to nějaký jazykový model. To znamená, ano, je to jazykový model, to znamená, on pracuje nějakým způsobem s těma informacemi, který vidí, on pořád jako nepřemýšlí za nás.
Takže to rozhodování a to, že já se na základě toho nějakým způsobem rozhodnu, tak to pořád musím dělat já jako lídr. Jo? A to je přesně zase to, kde se dostáváme já potřebuji k tomu, že já potřebuji mít mozkovou kapacitu na to, abych tohleto rozhodnutí, abych to zastavení zase mohl udělat. Jo? A ne ten čas trávit jako jenom tím pročítáním. Ale co se týče třeba konkrétně tady toho, tak jasně tohleto je zrovna tady nějaký vlákno, ne úplně dlouhý nebo ne úplně jako komplexní, ale na spoustu věcí z toho se už spolehnout dá a zároveň já bych to nebrala jako tu růžovou pilulku, já bych to nebrala tak, že je to to jako řešení, že doteď jsem to četl a teď teda nebudu a jako když mi to dala AI a já jsem to udělal blbě, tak pro mě jako výmluva, že to udělala AI, to jako ne, ale spíš jako něco zase, co mi může dát nějaký návrh a usnadnit vůbec tu práci s tím, jo. Co mi třeba hrozně moc vyhovuje, je přesně když se podíváte do těch Microsoftů a do toho Outlooku, tak, nebo do těch Insights, tak vůbec to navrhování těch odpovědí, to mi připadá jako skvělý. Tak, a Michal se ptá, co bezpečnost ohledně dat, který do ChatGPT dávám. Jo, i přesto, že mám placenou verzi, přeci tam nedám interní firemní informace. S tím určitě souhlasím. Jo, bezpečnost těch dat, a zase dostaneme se na to i později, ta bezpečnost dat je 100% na prvním místě. A zase je na vás, aby vy jste zhodnotili, jaký informace do toho nástroje dáte. Protože mám sice placenou verzi ChatGPT, ale pokud budu řešit nějakou firemní strategii, tak to tam rozhodně cpát nebudu, protože i když tam mám někde možná nastavený, že to se na základě toho nemá učit, jako upřímně, nikdo moc nevíme, kam ty data tečou, jo? A kdo tvrdí, že je to 100% bezpečné, určitě ví, kam tak kecá. Jo? Takže strategické informace bych tam rozhodně nedávala. Podívejte se i ve svých firmách, dost často, hlavně teda ty větší, mají i klasifikace toho, jaká informace je jenom jako interní, jaká informace je důvěrná, jaká informace se dá sdílet. Jo, takže zase tohleto je na vás, abyste ohodnotili, který ty informace tam strčit a který ne. Popřípadě firmy, které mají ChatGPT, tu enterprise verzi, tak pravděpodobně i tady na to zase budete mít nějaký guideliny nebo budete mít zadaný, jo, co teda tam dávat smíte a co tam dávat nesmíte. Bylo by divný, kdyby někdo měl tu enterprise verzi a jinak se tam o to nikdo nestaral. Tak zase tohleto u vás ve firmě rozhodně jako dohledejte, než tam budete dávat něco citlivýho. Jo, a dostaneme se potom k tomu stejně tak, jako třeba u životopisů, jo, a těchto z těch dat. Pořád přesně myslete na to, jaký data do toho strkáte a jestli je v pohodě, že se ven dostanou, anebo ne. Jo? My si ukážeme, datová analýza může přesně znamenat, že já si tam analyzuju i nějaký jako číselný informace. Jo? A tam zase podívejte se na to, co za ty informace tam jsou a podle toho zvolte, jestli to bude ChatGPT, neplacená verze nebo placená verze nebo něco jiného, tak aby to bylo v souladu a tak, abyste tím tu firmu neohrozili. Spousta těch čísel, a to je zase moje korporátní zkušenost, jo? Dost často máme pocit, že když se ta informace někam ven dostane, tak to bude úplně strašný jako peklo a strašný halo, než tomu taky ve skutečnosti. Jo. Takže dávejte pozor, ne každá informace je strategická, takže zase mějte u toho ten zdravý selský rozum a vypněte autopilota tady u toho a fakt přemýšlejte nad tím, jak citlivá ta informace je, než to tam nahrajete. Jo? A jak moc by to někoho mohlo poškodit. Jo? Tady tím, že se bavíme o zasílání materiálu, tak asi není zatím jako nic úplně strategicky citlivýho. Já klidně odkaz na záznam můžu potom přihodit do toho záznamu, co vám budem posílat a do materiálu. Jo? Tak to tam klidně dám. Není určitě problém. Tak to bylo to e-mailové vlákno. Ohledně té analýzy dokumentů, jo, já jsem tady zase předpřipravila, dá se to i úplně takhle jednoduše. Vzala jsem tady z ČEZu
veřejně dostupný roční report s jejich výsledkama z roku 2013, abychom se když tak úplně nerozčilovali. A nechala jsem ho akorát se sumarizovat, ten dokument. Jo, ten dokument má mezi náma 300 stránek. Mám 300 stránek, který bych teoreticky musel jako pročítat. ChatGPT velice jednoduše mi to zvládne se sumarizovat. A zase, a to se dostáváme i k tomu, co vlastně od nás jako lídrů se potom chce. Já potřebuji vědět, co hledám. Já potřebuji vědět, co je mým cílem. Já potřebuji vědět, proč ty informace chci, abych mohl jako zadat, co vlastně za ty data potřebuji, nebo co tam potřebuji vyhledat. Jo? Tomu se říká garbage in, garbage out. A neznamená to jako dost často, že zadám blbý prompt, ale znamená to taky, že vůbec ty data, které já tam strkám, tak jako neodpovídají tomu, co já chci, nebo nejsou dostatečně kvalitní na to, aby mi potom ta umělá inteligence mohla dát kvalitní výstup. Jo, tak když tak i to mějte na paměti. Tak, tady to vypadá, že snad všechno v pohodě, tak se pojďme podívat na další nástrahu. Jo, tak ta další výhoda, kterou nám umělá inteligence a digitální technologie přináší, tak je určitě okamžitost. My jsme dřív museli na ty informace hrozně dlouho čekat. Když jsme chtěli vědět, jak se někdo má, tak jsme mu museli třeba napsat dopis, museli jsme počkat, než mi ta odpověď tím dopisem zase přijde, nebo jsme museli vystát frontu na poště a zavolat. Jo. Stejně tak, když jsem večer dostala hlad, tak jsem musela počkat do rána, než mi odevře obchod. Když jsem si chtěla přečíst novou knížku, tak jsem musela jít do obchodu, tam vystát u frontu, u té pokladny, dojet domů a tam teprve začít číst. A oproti tomu dneska, díky digitálním technologiím, můžeme mít všecko prakticky kdykoliv. Když mám hlad, tak si objednám dovážku nebo nějaké online potraviny. Když chci hned končíst, tak si koupím audioknihu nebo e-knihu, kartou to zaplatím, hned to stáhnu. Když potřebuji v obchodě něco koupit, tak v potravinách často bývá samoobslužná pokladna, abych náhodou jako nemusel dlouho čekat. A to se nám zase propisuje i do toho pracovního prostředí a pracovního života. Jo, než abychom napsali celou větu, tak používáme smajlíky, po případě slovní spojení zkracujeme na ty dvě nebo tři písmenka z angličtiny. A nám tohle to všechno extrémně pomáhá, protože my zase šetříme obrovské množství času a je to dobře. Jo, my ho nepálíme na těch aktivitách, na kterých nemusíme. Všechno je rychlejší, všechno je dynamičtější. Vzdálenost už vůbec není překážkou. Není problém dneska vědět, jak se má člen rodiny, který žije na druhém konci světa. Jo, přesně, ano, máme aplikace, ale víc času bohužel nemáme. Je to tak? A nemáme víc času a zároveň my jsme si odvykli být trpěliví. My očekáváme, že když v našem okolí nebo že když tyhle ty věci, které nám digitální technologie přinášejí, tak když jdou hned, takže takhle hned půjde i všechno okolo nás, i to ostatní. Jo, že stačí jeden jediný malý krok z naší strany a najednou bude hotovo. Proto my nedotahujeme dlouhodobý projekty. Každých pár let, nebo někteří každých pár měsíců měníme práci, protože nás nepovýšili. Jsme roztěkaný. I já tady teďkon soupeřím, jo, se špičkovýma grafickýma designérama, který se mnou bojujou o tu vaši pozornost, protože tam jsou ty e-maily a Teamsy a další aplikace a webové stránky. My nabíráme zaměstnance a když nefungujou, tak je rychle propouštíme, protože nemáme přece čas je zaučovat. Já potřebuji, aby fungoval hned. Jo, my očekáváme, že když pošleme zaměstnance na školení, no takže mu to jednodenní školení stačí, aby tu dovednost získal. Nebo ještě líp jako půldenní, protože celý den dneska už nikdo na školení sedět nechce. No, na všechno bychom chtěli tuhle tu rychlou pilulku. A když to vezmu do toho pracovního prostředí, tak zase my tam očekáváme tu odpověď na e-mail nebo na Teamsech, na Slacku prakticky okamžitě a cítíme, že i od nás se tahle ta okamžitá reakce očekává. Proto máme nastavený ty notifikace, i když víme, že bychom neměli. Protože co kdyby nám totiž něco uteklo? Co kdyby se tam objevilo něco, co je urgentní? A to stejný očekáváme i od ostatních. Jo? A my cítíme tuhle velkou urgenci, i když pracujeme s těma digitálníma technologiemi. My jsme dost často na začátku otevřeli ChatGPT a čekali jsme, že s prvním promptem se nám najednou obrátí život vzhůru nohama. Jo? Ale ono nic. To tady na obrázku třeba vidíte, jak těžký je vygenerovat obrázek psa značkujícího jízdní kolo.
A jakýma všema otvorama evidentně pes jako může značkovat. Mimochodem, tenhle ten obrázek jsem našla v AI skupině na Facebooku. Jo? A i my jsme si potřebovali s tou AI učit stejně, jako se ona učí. Ale velká část lidí tohle prostě zavřela, vzdala, protože to nebylo hned a protože přišly věci, které přece hořely. A tohleto pro nás a pro ty naše zaměstnance může být extrémně frustrující. Protože s každým tím dalším vzdáním se, s každým dalším odložením, s každým dalším nedotažením narůstá naše podprahové přesvědčení, že nám ten svět utíká, anebo naopak, že všechno mělo být hotové už včera. Jo? A proto, jakou tu kompetenci by naši zaměstnanci a my měli, jako by jsme měli podporovat, jako by jsme měli rozvíjet, tak je rozhodně nějaká psychická odolnost a vůbec rezilience. Jo, ten tlak na rychlost je pro mnoho lidí fakt stresující, ta netrpělivost naše neustálá, to nedotahování věcí vede k frustraci. Pokud chcem i psychoterapeutům potom trochu odlehčit, tak my potřebujeme zapracovat na té psychické odolnosti zaměstnanců i lídrů. A ta psychická odolnost neznamená, že mě nic nevykolejí, ale že když mě něco vykolejí, tak já se zase zvládnu vrátit zpátky a pokračovat. Já se tím nenechám sejmout, já to nevzdám. Jo, a co my s tím můžeme jako lídři dělat? Zase pár tady tipů. Jednak si ujasnit a komunikovat vizi, misi a cíle. A komunikovat je jasně. Ne jednou za rok, ale pravidelně a neustále připomínat. Protože jenom díky tomu se kolegové nestratí v tom, co je ten směr, kterýho se nemůžou dočkat. A ve chvílích netrpělivosti, a když budou mít ten pocit té naléhavosti, tak budou vědět, kam jdou. A jenom pozor, leadership za mě není o komunikaci, on je o konverzaci. Já potřebuju se s těma lidma opravdu bavit, já se jich potřebuju ptát, já se potřebuju zajímat o to. Nejenom se jich zeptat, jak se mají, ale opravdu se doptávat, jak to cítí, jestli tu vizi vlastně sdílejí s náma, jestli chápou ten cíl, jestli ví, co jsou ty další kroky, jestli poznají, co to jsou ty priority. Když se zeptáte zaměstnanců často ve firmě, co jsou priority pro tenhle týden nebo pro příští měsíc, tak nikdo neví, no, protože se o tom nebavíme. Stejně tak plánujte. My dost často, když jdem takovým jako z toho jednoho bodu do druhého a bereme to různýma obklikama, tak si vyvoláváme ten falešný pocit, že je to hrozně rychlý a že jsme vlastně jako skvělí, jak rychle se řítíme dopředu. Ale ono by možná daleko efektivnější a možná i rychlejší bylo se nejdřív zastavit, naplánovat si to a potom, než jako dělat cikcák, tak je trovně. Nezapomínejte plánovat ty věci. Kdo, kdy, co, jo, co se bude dít, co je všechno potřeba. Když zadáváte úkoly, tak komunikujte jasně a realisticky ty svoje očekávání. A myslete na to, abyste zadali i deadline, protože dost často zase zaměstnanci já něco dám, on má pocit, že je to hrozně urgentní a že včera bylo pozdě, že to musí udělat, ale jenom proto, že ten deadline tam není, protože já jsem ho nezadal. A neřekl jsem mu, že vlastně stačí, když to bude hotový za 2 týdny. No. Ptejte se těch kolegů, jestli to je zvládnutelný, jaký další informace od vás potřebujou, aby věděli, co vlastně mají udělat. Jo, komunikujte i tu důležitost, protože ne všechno je absolutně nezbytný. A nastavujte pracovní prostředí, ve kterém je běžný, že máme vypnutý notifikace a že neodpovídáme hnedkon, ale že se soustředíme. Ukažte těm kolegům, jak si nastavit režim nerušit, dá se to nastavit třeba v Teamsech. Já vám klidně k tomu potom pošlu screenshoty. A jděte jim v tomhle hlavně příkladem. Jo. Soustřiďte se i vy a nepřepínejte mezi těma jednotlivýma úkolama každou chvilku jenom proto, že vyskočil někde nový e-mail anebo nová Teamsová notifikace na nějaký vlákno v chatu. No a s tímhle zase zvládají pomoc různý digitální nástroje dneska. Microsoft Viva Goals třeba umožňuje právě sledovat ten záměr a sdílet to s těma kolegama, abychom viděli, jak se k tomu cíli vlastně přibližujeme. Jo, bavili jsme se o Microsoft Viva Insights, tam je to virtuální dojíždění, který mi umožní právě tu každodenní reflexi. Zároveň v Microsoft Viva Insights je políčko, který se jmenuje Focus Time nebo Focus Mode. Jo, tady to, když najedu do Microsoft Insights, tohle to konkrétně je to webový rozhraní, tak tady mám Enter Focus Mode. A to znamená, že
Microsoft projde můj kalendář na následující 2 týdny, nebo dost často to bývá 2 týdny a mám pocit, že se to dá nastavit, a podívá se, kde tam mám volný okna. A tam mi automaticky nasází blokry, abych se mohl soustředit. Jo? A můžu si nastavit, jestli to mají být blokry třeba po 2 hodinách. Ale abych zase já věděl, že tam mám ten prostor si sednout a zamyslet se a přesně třeba uvažovat, jako co je pravda a co pravda není. S tím focus timem nebo focus moodem mi to i v Teamsech přepne stav do toho nerušit. Tím pádem, když mi tam budou chodit nějaké notifikace, tak mi to tam nepřijde. Je možné to nějak použít, i když používám Google kalendář? Lucko, bojím se, že ne. Nevím o tom, že by Google Workspace měl takovouhle nějakou funkci. Jo, v Google se dá určitě nastavit nějaký režim, buď že jsem pryč, anebo že nepracuju, jo, nebo soustředěnou práci, super, díky Petře, jo, ale nevím o tom, že by to tam šlo takhle automaticky. Jo, dá se udělat v kalendáři, to je pravda, dá se v Google kalendáři podle mě udělat jako blokr na soustředěnou práci, ale musím to udělat manuálně, když to ta Viva to pro mě dělá automaticky. No a ohledně té komunikace jsem si vymyslela takovou sranda věc v ChatGPT, která nás potom posune zároveň i vůbec k otázce jako etiky. Jo. Ale my máme vplacený zase ChatGPT verzi, máme možnost si tady vymýšlet různý GPTs. A já když jsem přemýšlela, co by vlastně, když vezmu předpoklad, že jsem lídr a nevím, co komu jak komunikovat, tak já si v ChatGPT můžu vytvořit i vlastního kouče, který mi pomůže s tím tu informaci komunikovat nebo najít tu cestu, jak něco komunikovat každému zaměstnanci tak, aby mu to vyhovovalo. Já jsem si ho tady pojmenovala tohle z toho MBTI, pak hned řeknu jak, ale pak hned řeknu proč, ale je prakticky jako jedno, jaký to bude. Jinak vy se na ty GPTs, kdo máte placenou verzi, tak se dostanete tady přes to Explore, kde si můžu vytvořit toho vlastního GPT. A ten můj vlastní GPT, to je vlastně takový chatbot, kterýho já si udělám na míru sobě a do kterého zase já můžu naházet informace, který má potom třeba zohledňovat nebo se kterýma má pracovat. A je to pro něj taková ta databáze, se kterou on už pak pracuje nebo ze kterým on vychází. Jo, když to dám na příkladu toho LinkedInového asistenta, tak já bych mu tam mohla říct třeba, nebo dát nějaký ukázkový příspěvky, ukázkový texty, aby on si navnímal, jak teda píšu. Zadám mu tam třeba můj content plán na celý ten rok a nechám ho vytvářet ty příspěvky a já už je zase upravuju, dolaďuju. Jo, ale on pracuje na základě toho, co o mně vlastně ví. No a já jsem tady takhle vytvořila takovýho jako AI kouče pro lídry, kdy dost často máme v týmech k dispozici třeba i různý psychodiagnostiky nebo výsledky nějakých testů. A ač MBTI je hodně jako diskutovaný téma pro ty z vás, kdo se pohybujete v podobné oblasti, tak tady pro ty naše účely mi to přišlo vlastně hrozně jako jednoduchý. Co já jsem, a na základě toho, že já jsem mu řekla, hele, jsi tady můj AI coach, já jsem manažer a mým cílem je pomocí tebe nebo s tvojí pomocí vždycky najít, jak formulovat tu informaci tomu zaměstnanci tak, aby on v závislosti na tom, jaký má ten MBTI profil, tak aby to přijmul, jo, nebo aby to pro něj bylo srozumitelný. A nevím, jak to dát dohromady. Jo. Mám tady vytvořenýho kouče, jednak si tady můžu předdefinovat i nějaké otázky, které on se mě ptá na který mu můžu pokládat, jo, jako třeba detailed advice for an ENTP team member, jako můžeš mi dát teda nějakou detailní radu, když tam mám ENTP lidi, jo, nebo jak nejlíp motivovat tady NTJ. Můžu si tam zadat jakýkoliv data, jenom v tom nastavení já mu to musím upravit. Míšo, ukázala bych, a máme za 10 4 a nevím úplně, jestli by to bylo relevantní pro všechny, protože nás tady je fakt hodně. Tak to když tak, to když tak někde se pare, jo? Dala jsem mu tam i dokumenty, vytvořila jsem si fejkový dokument, prostě tabulku, kde jsem si dala 7 nějakých, nebo 4, nevím, 4, 4, 6 nějakých jmen. Lucka chce taky, super.
Jo, tak kdo budete mít zájem, tak já na konci budu sdílet stejně kontakt na sebe, tak klidně napište, můžeme se na to podívat separé. Jo, dala jsem mu tam přesně tabulku s tím, jaký MBTI typy jsou a tohle jsem mu tam nahrála do těch vstupních informací a na základě toho on může pracovat. Jo, Peti, nejdřív bych čekla toho svého, nebo ty svoje GPTs, než je budu úplně bezhlavě sdílet, protože zase, a to je možná můj jako apel, který bych byla zase ráda, aby jako z toho webináře jste si odnesli, nehledejme prosím tu růžovou pilulku, jo? Nehledejme tu pilulku, kterou bezhlavě vezmeme a použijeme a najednou ona bude fungovat. Takže Peťa, byste dělali testy. Super. Hele, moc ráda nazdílím, co tam mám, nazdílím klidně nějaký prompty, ale prosím, vy mi za to slibte, že je nepřevezmete jedna ku jedný jen tak bez hlavě, ale že budete fakt přemýšlet nad tím, jako, jak jsou pro vás relevantní, nebo jak si je třeba potřebujete upravit, jo? Nebo jestli třeba na vás vlastně vůbec fungují. Tak, super. Tak to byl ten AI coach, který se dá, když tak ChatGPT vytvořit. Tak, a tou poslední nástrahou, kterou určitě můžeme pozorovat a která je zase spojená s nějakým dobrem nebo s nějakým pozitivním aspektem, tak ten pozitivní aspekt jsou určitě jako inovace. Jo, protože my díky digitálním technologiím jsme schopni dosahovat takového pokroku, jaký jsme si nikdy ani jako nepředstavovali. My máme v Čechách skvělý startupy. Podívejte se klidně na Českou asociaci umělé inteligence. Tam je celý seznam členů a ty firmy jsou fakt jako boží. A fungují třeba na poli medicíny. Máme firmu, která se jmenuje CareBot. Ta pomáhá odhalit onkologické onemocnění a umí tohle na základě umělé inteligence daleko přesněji nebo rychleji než člověk. Doufám, že nekecám teď, minimálně se o to snaží. A díky internetu věcí my jsme schopni třeba regulovat teplotu v místnosti na dálku nebo ovládat auto pomocí mobilní aplikace. A ta rychlost těch inovací za posledních pár let tak překonává rekordy. A díky těmhle těm inovacím my zvládáme vytvářet daleko vyšší přidanou hodnotu, než bychom zvládali bez nich. Jo, a to je všechno skvělý. Zároveň já tady mám případovou studii ze Starbucksu, kdy co dělal třeba Starbucks, je, že si vyvinul AI platformu k optimalizaci rozhodování a plánování. To znamená, oni vzali data o tom, jak se chovají jejich zákazníci, jaký mají preference, co si objednávají, kde to kupují, kdy to kupují, jak to kupují, jo, co je pro ně důležitý. A na základě těch dat věděli, co chtějí teda zlepšovat a povedlo se jim personalizovat nabídku. To znamená, že udělali teda nějakou analýzu, jo, personalizovali teda nabídku těch produktů. Díky tomu, že ta nabídka byla personalizovaná, že to bylo opravdu na míru těm lidem, tak získali vyšší prodeje nebo povedlo se jim prodat víc. Zároveň ty zákazníci byli úplně happy, protože tyjo, Starbucks má to, co já přesně mám rád, jako to nikdo jiný nedělá. Zároveň vyhodnocovali vzory toho, jak ta poptávka vypadá, jak se vyvíjí třeba v průběhu času. A to jim pomáhá při nějakém předpovídání toho, kolik zásob budou potřebovat na těch jednotlivých prodejnách. Jo, a zase, díky tomu jsou efektivnější, mají nižší náklady, protože jinak by museli skladovat věci, které třeba vůbec neupotřebí a zabíralo by jim to tam místo, nebo naopak by neměli to, co ty zákazníci chtějí. Jo, a kromě toho optimalizovali ty provozní procesy. Takže lepší prodeje, lepší spokojenost, nižší náklady, vyšší efektivita, vyšší lojalita zákazníků. Jo, a tohle to jsou inovace, které jsou skvělé a kde i mě na té manažerské úrovni to fakt může pomoct, pokud vím, co chci, jo, či, co potřebuju, čeho potřebuju docílit. A tyhle ty inovace nás 100% ještě čekají, jo, ať už to je přesně zlepšování té zákaznické zkušenosti nebo našeho zdraví, nebo predikce nějakého spotřebitelského chování. A zároveň ale to množství dat, který my jako lidi o sobě musíme dát k dispozici, aby tohle fungovalo, tak mnoho lidí zastrašuje. A já si jim upřímně řečeno jako úplně nedivím. Protože čím rychlejší tohleto tempo je, tím víc těch informací, těch dat o nás, nejen úřady, ale firmy vůbec potřebují. A my se pravděpodobně jako oprávněně bojíme toho zneužití anebo vůbec nějakého neetického jednání. Jo. Představte si třeba, že už dneska
Amazon ví daleko dřív než vy, jestli si nějaký výrobek opravdu koupíte, anebo ne. Jo, super, díky Radime, paráda. Já ten link ještě přidám potom, až budu posílat ten e-mail, ale super, kdo byste chtěli skopírovat a kouknout, tak klidně je i v chatu od Radima teďkon. Jo. Stejně tak americké banky umějí na základě vašeho chování odhadnout, jestli se budete rozvádět na základě toho, co kde kupujete. Jo, na základě toho vám upravují skóre pro hypotéky, pro půjčky. Stejně tak mluví se o tom, že v Číně funguje systém, který na základě vašeho chování, kdy vás třeba i pozorují různě po ulici, tak vám přiřazuje skóre. No a pak se může stát, že kvůli tomu skóre vás třeba nenechají vyletět ze země, protože prostě skóre je blbý. Jo. A proto je důležitý umět umělou inteligenci využívat zodpovědně. A proto zase my potřebujeme mít dostatek mozkové kapacity a energie na to, abychom mohli přemýšlet nad těmi důsledky a souvislostmi. A abychom nebyli tou umělou inteligencí ovládaný. Protože jestli se něčeho jako lidi často bojíme fakt nejvíc, tak to je ta ztráta kontroly nad něčím. Jo? A zároveň ale umělou inteligenci vůbec nevyužívat není cesta. Mám špatný zvuk, říká Jirka, tyjo, tak doufám, že to bude brzo lepší. A navíc jako rušit teďkon umělou inteligenci, na to už je asi pozdě. Jo? Co je teda ta kompetence, kterou bychom měli zase u zaměstnanců rozhodně podporovat, je růstový nastavení mysli. Růstový nastavení mysli je něco, čím se zabývá psycholožka Carol Dweková a ona zjistila, že to, co odlišuje úspěšný lidi od neúspěšných, tak není nějaká genetická výbava, to, že nemám buňky na matiku. Jo? Ale je to hlavně to, jak přemýšlí nad problémy, jak přemýšlí nad těma výzvama, nad překážkama. A vychází z toho, že dovednosti nejsou konstanta, ale že cokoliv já si pomalu usmyslím, tak se v těch dovednostech můžu rozvíjet, můžu se v tom zlepšovat. Zároveň říká, že chyba není známka neúspěchu nebo toho, že na něco nemám, ale je to prostě jenom jeden z těch kroků, který mě vedou k cíli. Jo, a že to občas chce prostě víc než jeden pokus, než se usmějem možná taky. Jo. A kromě toho, abychom se nebáli ty nové věci zkoušet, takže se to růstové nastavení mysli nám může pomoct i s tou předchozí nástrahou. Může nám to pomoct být trpělivější, protože počítá s tím, že na ten první pokus to nevyjde. Co v tom zase mám dělat já jako lídr? Neřešte prosím problémy za svoje lidi. Veďte lidi k tomu, aby na to řešení problému přišli sami. Dost často sklouzáváme k tomu, že když zaměstnanec přijde s tím, že mu něco nejde, nebo že se mu něco nepovedlo, tak my to řešíme za něj. My tam jsme teda ten, který, tak já si to přeberu. Jo? Ale pokud jim pokaždý poskytneme radu nebo správnou odpověď, tak oni nebudou motivovaní nacházet nový řešení. Potřebujeme v zaměstnancích podporovat zkoušení nových věcí a vůbec akceptovat, že ty lidi budou dělat chyby. Zahrňte tu chybu do přirozeného procesu. Mně se třeba hrozně osvědčilo při týmových mítinzích sdílet, jaký problémy řešíme, jaký cesty jsme zkusili, která z nich fungovala, když nefungovala, tak proč, jak jsme se na základě toho poučili. Chvilku to trvalo, protože lidi nejsou zvyklí jako sdílet chyby a to, co jim nejde, ale bylo to skvělé, protože díky tomu se ty zaměstnanci naučili, že ne vždycky všechno vyjde na první pokus, nebáli se zkoušet, nebáli se ty chyby dělat a nebáli si sdílet. A tohle sdílení bylo fakt perfektní. Jo, stejně tak hrozně pomáhá vyzvat vůbec tým ke sdílení novinek a nějakých vychytávek, protože každému pomáhá a funguje něco jiného. A to sdílení je zase skvělá forma, jak udržovat know-how, ať už v organizaci nebo v týmu, a jak se navzájem rozvíjet i bez externí pomoci, aniž byste potřebovali nějakého externího trenéra, jako jsem třeba já. Já jsem to v týmu dělala tak, že tohleto sdílení ohledně digitálních technologií tenkrát, tak nejdřív bylo povinný, jo, protože zase nikdo na to nebyl zvyklý. Takže každý z týmu si připravil na 5 až 10 minut nějaké představení, digitální pomůcky, nějakého vylepšováku, nějaké aplikace, která mu v poslední době usnadnila osobní nebo pracovní život. Každý věděl, kdy bude prezentovat, to znamená, oni věděli, že na to mají třeba 3 měsíce dopředu, než na ně jako přijde řada, takže se mohli připravit. A během pár týdnů se tady z té povinnosti stalo něco úplně přirozeného a ty kolegové si začali sdílet i mimo ty týmové meetingy.
Jo, Tomáš musí letět, jasně, kdo musíte letět, tak určitě utíkejte, kdo můžete zůstat, tak ještě tady určitě obsah je, kdo musíte letět, tak bude, když tak záznam. Jo. A zároveň nebojte se zase sdílet, co jste zkoušeli vy, co vy sami jste vyzkoušeli, protože jako lídři musíme jít příkladem. Já nemůžu chtít po lidech, aby dělali chyby, když já nikdy nepřipustím, že jsem nějakou udělala. Jo, sdílejte teda i vy, co jste se z toho naučili novýho, co jste zkusili, co nefungovalo, kde jste třeba i uspěli, jo, a na pokolikátý jste uspěli, že to prostě bylo 12 pokusů, než se mi něco povedlo. Protože i tohle to pomůže v tom týmu nastavit růstový nastavení mysli jako standardní prostředí a ne jako něco úplně jako sci-fi. Tak, jaký nástroje mi s tím pomůžou? Jednak ty nástroje samotný. Jo, prostě zkoušejte, poznávejte, nebojte se, že ten nástroj by jako udělal něco absolutně neočekávaného a najednou všechno schořelo. To se s velkou pravděpodobností nestane. Na trhu dneska zároveň existuje celá řada softwarů, který pomáhají s personalizovaným rozvojem. Mě třeba napadl Edcast, který je teda na mezinárodní úrovni. Zároveň, co bude umožňovat Copilot, a to možná zase by Radim věděl líp, anebo zase sledujte spíš DigiSkills tady na to, tak je analýza sentimentu ze schůzky, nějaká analýza nálady. Jo, nejsem si jistá, jak to bude fungovat v češtině, nebo kdy to bude fungovat v češtině, protože jednou asi jo, ale i tohleto bylo včera prezentované, že by mělo být plánovaný. To znamená, já budu mít nahraný záznam, super, jo, díky Radime za potvrzení, já budu mít nahraný záznam schůzky, která proběhla v Teamsech, a můžu si nechat analyzovat, jak se ty lidi vlastně mají, nebo jaká byla nálada na tom meetingu. Což mi zase jako lídrovi hrozně může pomoct, protože nemusím být úplně všude. No. Takže to mi připadá taky jako moc fajn. Jo, já jsem taky hrozně zvědavá, jak to bude fungovat v češtině. A prosím, myslete na to, že to nejkontinuálnější školení pro ty vaše zaměstnance jste vlastně vy, jejich lídři, protože ať už chcete nebo ne, tak vás vidí jako ten příklad a to vaše chování oni přijímají za standard. Jo, tak fakt myslete na to a běžte jim příkladem a když po nich něco chceme nebo chcete, tak ideálně to dělejte sami. Tak. Já jsem tu měla ještě jedno slajdo, to s dovolením přeskočíme, protože máme 16.02, tak ať máme nějaký čas potom ještě na otázky a jsou tady poslední tři slajdy, který bych ráda probrala, protože my jsme zatím se bavili o tom, jaký kompetence potřebujeme jednak my jako lídři, ale zároveň jaký kompetence potřebují i ty zaměstnanci. A já si myslím, že my jako lídři s tím, co všechno umí umělá inteligence, tak budeme potřebovat pracovat hlavně na třech dovednostech. To první je vůbec provádět týmy změnou. Provádět ty týmy tím, že teda se tady zavádí něco nového, že se možná mění ten pracovní postup, že se mění vůbec ten způsob, jak byli schopní nebo jak byli zvyklí do teďka fungovat. Zároveň, a to si myslím, že, nebo doufám trochu, že vyplynulo i z těch tří kompetencí, které budeme potřebovat, tak určitě emoční inteligence. Jo, my jako lídři a jako manažeři budeme daleko víc, nebo naší úlohou bude daleko víc opravdu pracovat s těma lidma, bavit se s těma lidma, zjišťovat od těch lidí, cítit s těma lidma, protože všechny jaký ty tvrdý věci, tak dneska vlastně zvládne AI. A poslední z těch kompetencí, přestože rozhodně jako není konečná a těch kompetencí, které budou potřeba, je celá řada, tak je kladení otázek. Jo, my dneska jsme zvyklí hodně klást uzavřený otázky, jsme dneska hodně zvyklí se maximálně ptát, hele, jak se máš a chápeš to všechno, ale my se musíme naučit klást pořádný otázky, my se potřebujeme naučit taky ty lidi trochu koučovat, aby nebyli zahlcený a aby jsme i my jako lídři byli taková ta první vlna toho, kdo buduje s nima tu psychickou odolnost a ta psychická odolnost vůbec to, že se mnou někdo konverzuje, tak to je taky skvělej prostředek. Tak, já vám tohleto, jaký další nástroje mi ve vedení týmu pomůžou, tak vám zase pošlu, jo, protože umělá inteligence se dneska dá využívat na celou řadu věcí.
doporučuji dvě webové stránky. Ta jedna je There is an AI for that, to je mezinárodní na český půdě a zase mezi členama České asociace umělé inteligence byste našli www.ai, normálně jak česky.cz. A tam je taky asi 2500 různých AI nástrojů, které mi pomůžou s různýma věcma, které já si vymyslím. Jo. Screening životopisů umí teoreticky zase ChatGPT, mějme na paměti GDPR. Generování otázek na pohovory, to má dneska v sobě zabudovaný třeba už Sloník, že mi navrhuje, na co bych se toho kandidáta mohla zeptat. Dá se určitě analyzovat výkon těch zaměstnanců. Pomocí forecastu se dají dneska plánovat kapacity. Nebo můžu plánovat vůbec potřebný kompetenci, jaký mám v týmu teďkon a jaký budu potřebovat v budoucnu. Jo. Teoreticky se dá strategicky plánovat nebo prediktivně modelovat na základě dat. A tady bych jenom byla obezřetná, zase nečekejme od umělé inteligence, že to bude růžová pilulka a že nám řekne, jaká bude budoucnost. Jo. Náš mozek funguje lineárně, to znamená přemýšlí jako v lineárním měřítku, bohužel jako historie lineární není. A predikovat něco, jako nemáme křišťálovou kouli, pořád máme jenom tu umělou inteligenci. To znamená, ona nám může určitě pomoct vytvořit nějaký scénáře a zase je naším úkolem, aby jsme se na tu budoucnost připravili, ne aby jsme predikovali, co určitě bude a potom byli hrozně překvapení. Jo? A úplně čistě teoreticky, a to zase jednak mějme na paměti etiku a mějme na paměti GDPR, tak čistě teoreticky by umělá inteligence mohla zvládat i takové věci, jako je predikovat to, že mi někdo dá výpověď. Jo? Na základě zase nějaké analýzy e-mailů, komunikace, toho, jak se tváří, jakou má náladu a hledat v tom různé souvislosti. Takže těch nástrojů a tam, kde umělá inteligence může pomoct, tak je celá řada. Jenom mějme, prosím, na paměti etiku u toho. A to hlavně z toho důvodu, že etika, že AI nerozezná, co je dobro a co je zlo. AI takhle vůbec neuvažuje. Jasně, možná zatím jsou nějaký etický inženýři nebo někdo, kdo se o etiku stará a kdo tam ty prompty nebo když tak ty výstupy nebo ty algoritmy upravuje, ale AI jako taková to nerozezná, co je dobrý a co je špatný. Jo? Bavili jsme se vůbec o tom kouči pomocí AI. Jo? Pozor, rozhodně bych to nevyužívala k takovým věcem, jako je manipulace. Potřebuji toho zaměstnance dostat někam, kam on by možná nechtěl. Jo? To je za mě něco jako striktně velmi neetického, něco, čemu bych se rozhodně vyhnula. A zůstávejme u toho fakt jako lidma a dbejme na to, že ty etické zásady i my jako lidi dodržujeme. Protože jinak nás to sežere. Mluvili jsme o tom garbage in, garbage out. Jo? Ve chvíli, kdy já mám špatný vstupní data, tak dostanu špatný rady nebo špatný výstupy. Já, když si zadám špatný data i třeba do toho kouče, tak hold budu mít špatný výstup a musím to upravovat. Amazon měl aféru, kdy nechal AI selektovat životopisy na základě historických dat a trošku jim jako uniklo, že nebo AI se to rozhodování naučila na základě teda všech těch náborových rozhodnutí, které tam proběhly, no a všimla si, že většinou nabírali chlapy. A tím pádem ženy potom při tom náborovém procesu, tak nevím, jestli úplně diskvalifikovala, ale minimálně upřednostňovala ty muže. Jo? A zase pravděpodobně zatím nebyl žádný jako špatný úmysl. Já jsem přesvědčená, že Amazon tam nikde nezadal, jako prosím tě, hlavně chceme jenom muže. Ale na základě těch dat, které já jsem ty umělé inteligenci poskytla, tak na základě toho já mám nějaký výstup nebo výsledek. Určitě se nespolíhejme na umělou inteligenci. Jo? Držme si tu kapacitu, držme si tu energii na to, že budeme ověřovat, že budeme upravovat, že budeme vůbec zůstávat lidma. A mějme na paměti to, že se pořád nacházíme v Evropské unii a že na nás určitě platí GDPR. A to GDPR sice není etika, ale je to legislativa a já to musím dodržovat. Takže nestrkejte nikam osobní data, protože se vsadím, že jako nám zaměstnanci nevyplňují souhlas s tím, že jejich data já budu všechny jen tak házet do ChatGPT nebo do nějakého AI nástroje. Tak, to je k etice. Blížíme se do finiše. Mám tady 8 lídra pro přežití v době AI, to je těch 8 rad, který jste měli i v průběhu těch jednotlivých kompetencí. Takže
jenom velice rychle selektujte ty informace, nezapomínejte na to si vytahávat opravdu to, co je relevantní, využívejte pro tu správu informací klidně AI nebo různé digitální nástroje, nastavujte realistické očekávání těm lidem, vyžadujte to soustředění od sebe i od lidí, podporujte zkoušení nových věcí, podporujte dělání chyb, berte to, že je to součást toho procesu, zapojte ty technologie, kde vy nejste nezbytný, anebo kde vám můžou nějakým způsobem pomoct, abyste se mohli věnovat lidem a abyste měli zase kapacitu vůbec tady pro ty lidi bejt. Tak jo, co dál? Budu ráda, když mě budete sledovat na LinkedInu. Tohle ten QR kód je, když tak, odkaz na můj LinkedIn. Od ledna do dubna tam poběží série zaměřená na podporu psychické odolnosti v týmech. Poběží ve spolupráci se sociální klinikou, to je celá řada psychoterapeutů. Takže věřím, že to bude přínosný i pro vás jako tým lídry, abyste věděli, jak s tím duševním zdravím v týmech vůbec nakládat a zase, jak mi v tom třeba technologie můžou pomoct. Zkoušejte ty různý nástroje, doptávejte se klidně mi napište, a nebo nabízím 90-minutový konzultace, obvykle je nabízím jednorázově, ale pro vás to ráda udělám. Kód na slevu vám přijde e-mailem. Po případě, kdybyste plánovali něco většího nebo nějaký projekt ve firmě, tak mě klidně pozvěte. Já moc ráda nasdílím, co vím, podívám se na to, jak fungujete a třeba najdem nějaký průsečík, jakým způsobem fungovat nebo jak třeba nastavit tu spolupráci, aby vám to bylo užitečné. Tady 5 dalších knížek. Moje poslední rada, Omezte modrý světlo. To by se taky dalo napsat, z čeho jsem čerpala, z čeho čerpám. Tohle 5 knížek, které mi připadají super užitečný na to, jak se vůbec k leadershipu v digitální době stavět. The Leadership Lab, teď piju na ní ódy, kde můžu, a vychází z toho právě třeba i ty 3 nástrahy a pozitivní aspekty, které jsem dneska zmiňovala. V té knížce jich je celkem 8 a je to fakt skvělý a všecko tak důkladně ozdrojovaný, že jsem to snad v životě jako neviděla. Podle mě nejsou ani diplomky takhle dobře ozdrojovaný jako tahle ta knížka. Life 3.0 je taková jako bible toho, jak být člověk, když je všude umělá inteligence. Think Again od Adama Granta je česky podle mě Ještě to promysli a vydal jí Melville. Dare to Lead, Brené Brown, taky leadership a na to, jak být vůbec zranitelný jako lídr a jak s tou svojí zranitelností pracovat a k čemu to je dobrý. No a 7 návyků skutečně efektivních lidí, tak to je asi taková klasika. Tak, máme 16.12. Já jsem trošku tušila, že přetáhnem, ale mě padá kol, to nevadí, když tak bude záznam na to, co vypadlo. Mě napadá, jaký máte ještě otázky, jestli nějaký otázky ještě máte. Já mezi tím, když tak tady nasdílím rovnou kontakt. Tak, řadu otázek jsme projeli už během. Tak super, tak s těma z vás, kdo nemáte žádné otázky, tak se rozloučím. Moc vám děkuju za účast, za to, že jste tady vydrželi i takhle o kus díl. Doufám, že to pro vás bylo přínosné. Kdybych vám mohla být jakkoliv užitečná, tak určitě dejte vědět. A platí to, co jsme tady říkali. Určitě pošlu záznam z tohohle, pošlu určitě odkaz na ten DigiSkills, na ten Microsoft Copilot. Pošlu všechny ty materiály, které jsem tady sdílela. Které programy používám osobně já? Já používám ze všeho nejvíc placenou ChatGPT. To je jako za mě nástroj, který mi neskutečně vytrhává trn z paty. Je podle mě důležitý říct, že já v tuhle chvíli jako vedu lidi v tom smyslu, že mám svoji asistentku a že mám lidi, se kterými spolupracuju. Jo? Takže já teď nemám, nebo tím, že jsem na volné noze, tak nejsem součástí nějaké větší firmy nebo menší firmy, kde bych ty lidi vedla, ale ChatGPT mi pomáhá neskutečně moc a se vším. A obzvlášť ta placená verze, protože, a to na sebe teď prásknu, teprve minulý týden jsem se naučila generovat i obrázky. Já jsem z mýho pohledu absolutně jako negrafický a nekreativní člověk tady na ty věci. A obrázky a tohle to jsem vždycky jako odkládala a teď jsem zjistila, jak na to, a hrozně mě to baví. A tím, že to je všechno jako v tom jednom nástroji, tak to používám. Ohledně těch AI toolů, používám hodně ten Microsoft, ty 365-ky, a tam používám i ty,
Jo, Lucko, umí to i ChatGPT, já klidně ukážu, jak. Zase umí to ta placená verze, protože tady má GPT-4. Takže ve chvíli, kdy jsem tady v tom GPT-4, tak si tady zadám, prosím, vytvoř mi obrázek, na kterém bude, já nevím, žena v červeném klobouku, jo? Nebudem to dělat úplně dlouhý. Tak, tohle já mu zadám, on mi napíše creating image, chvilku to chroustá a vyplivne mi obrázek. Tak, Lucka Schneiderová, jsou možnosti využití AI v kombinaci s postupy například Prince 2 či podobných systémů projektového řízení. Umí to ChatGPT. Lucko, to se přiznám, že nevím, protože Prince 2 znám akorát velice, velice okrajově. To by možná věděla Míša Friedmanová, anebo zkuste, jenom, jestli si vykáme nebo tykáme, ale klidně položit tu otázku, super, tykáme, výborně, tak klidně polož tu otázku v projekťácích, projekťačkách na Facebooku. Tam jsou i lidi, kteří i AI rozumí a myslím si, že by tam mohl být jako spíš někdo, kdo je hlavně projekťák a tohleto uplatňoval. Jo, tak to zkus, když tak tam. Jako věřím, že to nějak umí. Super, Lucka poslední píše, umí, zkoušela jsem, je potřeba jenom dobře zadat prompt. Jo, dost často to bývá o tom hrát si s tím promptem a když mi to na první pohled nevyjede, tak mu třeba dodat i nějaký informace. Jo. Mně se tohleto, co mě se třeba osvědčuje, je zadat mu do toho promptu, hele, v první řadě mi napiš, co všechno o tom vlastně víš a díky tomu já mu zase dám nějaký ten rámec, se kterým on potom může pracovat. Jo, a jinak k těm nástrojům, se kterýma pracuju, jo, super, inspirace na tvorbu obrázku, paráda, díky. K těm nástrojům ještě zpátky, se kterýma já pracuju. Pracuju s tím Microsoftem, s těma 365-kama a tam hodně využívám to Viva Insights, to mi připadá skvělý, přestože teda jinak já svojí mailovkou jedu na Google, ale Microsoft Viva Insights si prostě užívám. Takže to rozhodně využívám. Když nevyužívám ChatGPT, tak využívám i Binga, ale já tím, že jsem Macová, tak k tomu Microsoftu mám takový odměřenější vztah trošičku, ale funguje za mě taky dobře. Jo, přes Bing jsem třeba včera řešila, jaký HR konference jsou vůbec plánovaný na příští rok. A musela jsem hodně teda jako doupřesňovat, ale zase mi přijde skvělý, že Binga, když já se zeptám, proč mi tam třeba nějakou akci nezahrnul, tak on mi přímo řekne, jo, hele, na základě toho tvýho promptu jsem prostě hledal něco jiného. Takže v tomhle tam je to určitě dobrý i na to, jak sám se učit. Aplikace Recall AI, jo, dobrá na shrnování klíčových informací velkých dokumentů, určitě. Jo, jako těch aplikací je celá řada. Já konkrétně třeba úkoly jedu v ClickUpu a ClickUp má taky AI funkce, stejně tak Notion má AI funkce. Jo, spousta těch Drawify jedu na různou tvorbu grafiky a tam je taky AI funkce. Spousta těch nástrojů, který jsme využívali už i dřív, tak má tu AI feature v sobě zabudovanou. Jo, kdo posíláte maily, tak třeba Ecomail dneska taky už má AI. Jo, a jde spíš o to zase říct si, čeho já bych chtěl docílit nebo dosáhnout, co teda potřebuju a na základě té svojí potřeby hledat ten nástroj. Super, Pavle, moc díky. Ono zase těch databází toolů je dneska už taky celá řada. Jo. Já vám tam potom přidám jednak to There's an AI for that, anebo normálně www.ai.cz a tam je to i s českýma popiskama, ty různé aplikace. A nebo, jak jsem přesně říká, klidně mrkněte normálně na web České asociace umělé inteligence a mezi členy a tam to objevíte taky jako kvanta, že už nás tam je takhle docela dost. Tak jo, co ještě vás napadá za otázky? Tady na mezi tím byla krásná paní s červeným kloboukem. Dobrý. No tak jo. Tak jestli nejsou žádné otázky, tak já vám moc děkuju za sebe. Mějte se krásně, užijte si odpoledne, užijte si zbytek týdne, pošlu všechny materiály. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak se prostě ozvěte, pravděpodobně víte, kde mě najdete. Ve virtuálním světě ta vzdálenost nehraje roli.
A já se budu těšit, že se zase třeba na nějakém webináři nebo na nějaký jiný akci potkáme. Tak jo, tak se mějte moc pěkně.